Kombuchu s ovesným mlíkem na led. Stalo se něco, pane Koláři? Promiňte, já jsem dojatej. To bylo skvělý. Víte, já jsem ajťák. A tady jsem se cítil najednou takovej živej. Jo. Ženská neodmlouvala. Děkuju. To je Baileys. Ženská neodmlouvala a dělala to, co jsem chtěl. Já jsem si připadal, že tady můžu s člověkem mluvit tak nějak normálně, s očí do očí, bez počítače. Zázrak? Já jsem si to spočítal a kromě těch fyzických věcí jsem řekl 7 vět a v jedný jsem dokonce použil přechodník. Jaký? Mrda tebe, jsem šťastný. Počkej, je to náhodou mrda je? Mrda je, to je to. Přechodník, jo. Já, který jsem měl 4 z češtiny a pořád bydlím u mámy. To jsme velmi rádi. Ale kdybyste potřebovali nějaký IT služby, tak já budu teda velmi rád, velmi. Jasně. Já jsem byl takhle šťastný naposled, když Gates vydal Windows 95. Já jsem měla ráda ty XCčka. Největší bomba byla, když vyšlo Windows 7.